už tak bývá, ale teta z Ostravy, to je! Je to parta z Ostravy, tak už jí nohy na zemou. Tak, přichází náš první host dneska pro toto turné, šestý člen kapely Kabát, Alice za doprovodu Honzy Fáčka. Alice, pojď. Pozor na schody, chápeš? Ty tě budeme potřebovat chvíli. Všimněte si, přátelé, jak Hurvaj složil. Já to vidím, máme tam nějaký technický problém, zatím se Alice naladí, aby to nebylo jako minule. Tak, vypadá to, že se tady odporučila kytara. Ještě, že jich máme tolik. Jak to vypadá? Uši, vidíte to, když budete dělat Big Beat tak dlouho jako my, tak vám odejdou uši. Aspoň tady vyřeším jednu věc. Jsou nějaký volňásky, kdybyste chtěli po koncertu, jak si to... Je na rout, nevím, do který hospody, ale někam to určitě bude, oni vás někam pustějí. Neboť se to tady válí každý koncert, je to možný. Alice, aby se tam nezmrzla, pojď si stoknout tady na ventilátor, ten je super. Tak doufám, že vám taky nezmrznete. Jak to vypadalo to? Dobrý? Super. Tak jo, vy co jste poslouchali naši poslední desku, tak víte, že Alice se zúčastnila nahrávání písničky Valkýra. Není krev má milá, to jen rozkvět v stráně.
černých hlíny je lepší složit zbraně, než matkám se brát syny. To nehoří má milá, to slunce zapadá.